Nejde k nám, ne? Jde k nám! Jde k nám! Je 20. září 2025 a Kroket se po 2 týdnech zpátky vrátí. Bohužel střecha, na které jsme strávili celý dny, se propadla kvůli větru a dešti. A není chvilka poté, co zjistíme, že na bunkr málem spadl velký strom. První věc toho dne jsme se rozhodli, že uděláme rekonstrukci střechy. Tak rekonstrukce se bohužel děje, naše střecha se propadla, nebyli jsme tady 2 týdny a teďka děláme rekonstrukci střechy, možná ji teďka totálně odděláme a pak budoucně to, někdy budeme dělat tu střechu, takže momentálně ji sundáváme a já teďka uklízím tady pár věcí. Po chvilce, co jsme odebrali střechu, jsme šli zpracovat strom. Dobře, tak tady to je naše skládka dřeva, tady máme zpracované dřevo, tady je naše nová chill zóna, tady jsou naše věci a bohužel tady spadl strom, tady bude náš jakoby stan a tady vyklízíme celý. Není to ani 10 minut a už někdo prochází okolo. Byl to velmi děsivý muž, který jsme neznali a zastavoval několikrát cestou. Pak jsme se schovali a řekli si, nepůjde zpátky. V tento moment jsme se začali bát a už si říkali, tohle je velmi špatný. To je jediná fotka, co jsem kdy něj udělal. Nikdy jsme nevěděli, kdo byl, ale to pak uvidíte, že jsme se ho snažili najít. Chvilku poté, co prošel, tak jsme se ho snažili najít. Nikde jsme ho neviděli, tak jsme se začali velmi bát. 3 minuty později a kamarád se šel podívat, kde je. Vidíš ho? To je moment, kdy jsem se já začal bát. Cože? Cože? Kouka. Nejde. Sice to jsou 3 pixely, ale alespoň nějaký potvrzení, že šel k nám. Jde k nám, ne? Jde k nám. Já kašlu jako předyku. Bereme věci, dělej. Dělej. Tento moment jsme se balili a bylo to o život nebo o smrt. Dělej. Vem věci, dělej. V tento moment jsme se jí smáli, ale i báli. Au, pojď sem nahoru. Tady, čum. V tento moment jsme se velmi báli a říkali si, že to ještě bude horší. Nakonec to uvidíte. Kam on šel zpátky, vole? On šel směrem sem, kur... Ale taky to viděli, že se otočil. On se totálně otočil. Já si nemyslím, že nás viděl. Ne, on šel rychleji. Jako rychlou chůzi. Já se taky bojím, vole. Čum na mě. Kamo. Počkej, já ho nevidím. Já ho nevidím. Počkej. Tady šel, vole. Pomalou chůzí na nás úplně sekal a šel úplně krý pečům, tak jsme zdrhli. Kempili jsme a teďka jdeme říct, kde je, vole. Kde si bude u našeho bunkru? Jo, a teďka se vrátíme k našemu main stanovišti. A on tam už je ty kempy. No právě. Tak zkaž můjho, to je si rád. Smutná kočka. Já jsem se posral. V tento moment jsme nevěděli, kde je a dívali jsme se okolo Kroketu, jestli tam nikde nekempí. Nevidíš ho tam někde? Já sem nejdu už, já budu u tebe radši. To byla, kámo, peak experience Kroketu. Kámo, vole. To právě svým dětem. Kámo, ale já mám video, takže to můžeme dát na YouTube.
Tohle to fakt není jako lidi. Hele, tvoje ty sluchátka, vole. Jsou tvoje sluchátka. Jo, máš je tam furt. Díky moc, kámo. Tady to je naposledy, co jsme ho viděli. A tamhle vzadu je naposledy, co jsme ho fakt už viděli. Které vidět je to místo. Takže máme trošku problém, snažíme se najít, kde je. Zatím jsme našli jenom cestu, kudy šel. Tady to je velký problém. Tady jsme nikdy neviděli žádný stopy od něj. A pochybujeme, že šel tady dolů. Je velký problém, protože reálně tady nikde nic nevidíme, žádnou cestu nebo něco. Reálně tady jsme šli několikrát a nic. Prostě nic. Žádná cesta od něj, žádný prostě stopy, nic. Což je velký problém. Už jede. Takhle pomalu šel. A tady se s vámi můžu počkej. Policie. Já jsem se olekl. To je matíčko. Tady jsme ho viděli naposledy. Takhle rychlou chůzí. A pak šel se podívat okolo, nikde nic. A šel úplně v klidu. Tady to přešel. A to už je... Ok, tak my se tady snažíme najít, co to, odkud se vzal, protože jediný, co víme, takže přišel směrem od... Ale nemohu jít, protože nedává smysl, proč by přišel až zpátky sem a pak by se otočil. Přece tady se otočil a nedává smysl, proč by se potom zpátky přešel cestu a šel dál směrem pak bych sem chápal, že bys šel nahoru, ale můžeš jít i tady tudy nahoru. Takže to taky nedává smysl. To fakt daleko. A taky nechápu, proč by nechápu, co by tady dělal, takže něco nedává smysl. Dobře, tak zatím jsme našli, jak povědomý je ten cápek. Nebudem ukazovat jeho obličej. Pokud ses dostal na tady tu část, máš respekt ode mě. Normálně děkujeme, fakt nám to pomáhá a alespoň dejte ten like nebo odběr, fakt to pomáhá.